Romane, jestli slyšíte, zdravíme vás a držíme vám palce. Ale nejsme tady, aby jsme udělali z osoby Romana Smetany nějakého mučedníka nebo lidového hrdinu, protože tento případ je mnohem důležitější než jeden samotný člověk. Tento případ jde napříč politickou orientaci. Ať jste levičák nebo pravičák, to jde o princip, že nemůžeme akceptovat naprosto nepřiměřený trest, který Romanu Smetanovi uložil zdejší soud. Dále nemůžeme akceptovat situaci, které český soud je používán jako politický nástroj. Na skutečnost, že soudkyně, která poslala Romana Smetanu do vězení, je žena Ivana Langra, je totální ostuda. Soudkyně Langrová říká, že prý není podjata a my jí máme věřit. Prosím vás, jsme opravdu tak blbí, ti nesoudní Langrovi zřejmě myslí, že jsme. Jedna úloha demokracie je, že má nás chránit před tím, aby soudy byly politicky zneužity. Teda ten celý případ Romana Smetany představuje obrovské selhání české demokracie. V takovém politickém prostředí občanská neposlušnost je nejen zdůvodněná, ale aj žádoucí a nutná. Romane, děkujeme. Které přijalo naše krajské fórum před více jak měsícem.
A pak bych ho okomentoval, řekl to něco dalšího. A to stanovisko našeho krajského fóra zní takto. A chápeme, že se paní Langrová cítí nepodjatá, přesto měla z principu z případu odstoupit. Vzhledem k tomu, že Roman Smetana uhradil škodu, odmítl finanční i jinou pomoc a celou dobu komunikoval na rovinu s veřejností justicí, vnímáme jeho čin jako občanskou neposlušnost a vnímáme nenásilnou formu jeho protestu. A toto usnesení bylo přijato při 30 měsíce od této strany dvě věci. Roman Smetana se sám dobrovolně udál a byl převezen tady do Olomouce. Já bych jenom k některým těm věcem. Takže já si nemyslím, že cílem by mělo být osvobození Romana Smetany skrze prezidentskou milost, protože to u nás dostávají především defraudanti a podobní lidé, čili to je nevhodné. Já bych se spíše zaměřil na to, že hned na začátku došlo k absolutní chybě, k tomu, že někdo může prohlásit, že je nepodjatý, když jedinou stranou, která žádá náhradu škody, je ODS, jejímž volebním manažerem byl manžel rozhodující soudkyně. To je absolutně nesmyslné, i když se to javilo jako jednoduchý občanskoprávní spor, kde o nic vlastně nic složitého nejde. Současně to byla politická kauza a v takovém případě je nutno postupovat velmi opatrně a obezřetně. A ne se zeptat, jako cítíte se, že jsem podjatá, tak jasně, že je to jedno, jestli to bude soudit tady v Olomouci Langrová nebo někdo jiný, protože justice vlastně není, je kontrolovaná, je hlídaná, prostě všichni to víme, ty kauzy jsou různé, případy se zastavují, případy se vracejí, případy se přesouvají tak, aby skončili u toho správného soudce. Yeah.